Tady je moje zpověď určená ke zveřejnění. Jestli si to přečte aspoň jeden člověk, nebudu to zatajovat. Takové je moje rozhodnutí. Já, Nikolaj Stavrogin, žil jsem v roce XY ve městě P. Žil jsem na doraz, v několika paralelních vztazích, v tlamě neřesti. Bydlel jsem u jisté měšťanské rodiny. Někdy jsem tam zůstával po samotě s jejich dcerou, myslím tak 14 letou. Matka jí často byla. Jednou se mi ztratil kapesní nožík. Kvartýrská hned podezírala svoji dceru, že ho šlohla. Vytáhla ji u toho strašlivě za vlasy. Každá, jaksi ostudná, ponižující, hanebná a především směšná událost, ve které jsem se v životě ocital, ve mně vždy vzbuzovala s bezmezným hněvem taky rozkoš. Rozkoš! No, byl na cestách asi 3 roky tento náš princ. Ve městě se na něho skoro zapomnělo. To bylo kolem toho tenkrát řečí. A teď? 3 roky a to všechno je pryč. Všechny ty strachy a obavy, co sebou přinesl, to něco tak podivně abstraktního, že ani neumíme to popsat. Vepře, Liputine, vepře, a teď kohouta a opici, lišku. Nakonec papagáje, nakonec papagáje. Jaké to bylo?